Vítejte u dnešního videa. Dneska máme takhle ty hnusné fazole a my už jsme to zkoušeli, jo? Jo, a jsou tam jiné věci než u tadyho a tak, jo. Tak tam já to budu číst. Ale... Zkusím si tady tuto model. Já ti řeknu, co to je. Může tam být brutální chili nebo kyselý bonbon. To vypadá spíš na kyselý bonbon. A kyselý bonbony jsou taky dobré. Jo, lidi, jak jsme jenom minule udělali ze Čech a Itál a jsou tam i italské jídla, tak možná mi to bude chutnat ty italské. Mně chutná ta italská pizza, jsou tam byla, yeah. Jako italská pizza je fajná. A i v Osíme se prodává italská pizza. To víš? Tak mi koup někdy. Okay. Italskou pizzu. Italiono. Tak tam někdy běž a řekni tam italskou pizzu. Italská pizza. Pizza se to píše. No. Italiono, pizza in Italia. No. Jako dobrý. Dobrý den lidi, tady Milan. Počkej. Stage 2. Co si vyberu? Něco dobrého. Chci jablko. No to jablko. Tohle má být jablko. Zkus tady tento. Ukáž aj mě. Tady ten bílej, tady... Ne, to je růžový, takový nerůžový. A ten má být... Počkej, kurdy. Jak to odkud to čteš? Tam je potom to... Počkej. Teplo od slunka nebo láva. OK. Chci lávu. Ale to ti pospalí se úplně huba. Jako, ale láva. Ale ne taká pravá láva, ale jako kyselá, jako lávová. Mňam. Ukáž? Lávu. To je výborné. A jo, opravdu. Dej si tady to. Apple. Dej si tady to. Ty víš, co to je, že? Dej si to tady. Ne. To je fakt něco nechutného. Ok, jsou to bratky a hovno s mákom. Počkej. Jak to najde hovno? To tady není. Byl právě tuto šedou. Koukýta. No. Hezká, že? Koukej. Co? Toto. Já mám taky tu šedou. Počkej, co to je? Tady. Tady má ta šedá. Italská pizza nebo znílá italská pizza. OK. A dvě stejné věci, je znílá nebo normální. A ty to poznáš? Já to první slyším. Já mám normální. Já? Znílo. A ty máš normální. Já mám taky normální. Normální mám. Mně přijde, že mám zhnilou. Tak ještě jednou ukáž. Proč to tak nahnila? Je to ta hněla. Zkusím tady tuto špatnou. Ukáž. Počkej. To bude... Slyšíte to? Italská hovna? Nebo italské brambory? Vidí mě? Ne. Tak tuto tabletku jdu snít. Co mám? Italské brambory. To je dobrý, ne? Já už jsem měla italské brambory a jsou fajné. Nebudu jak pro Čechy. Mně to přijde nějak něco hnusnýho. Ty to italské brambory. Tak co jsi čekal, když to je takový bonbon, tak to chutná jinak. Okay.
Okej, cigáňo jsem ti to. Byly to znělé italské brambory. Jsi říká, proč to také znělé? Kamu? Tohle a ty z sebe tohle. Já jsem vezmu tuto. Ta tvoje má být rajče Ne? nebo projímadlo. Co to pojímadlo? Projímadlo je to, že se posereš. Ne. To nechci. Jo, takže nám nefunguje záchod. Jak se posereš, tak tam nefunguje záchod. Tak já zbyl okno, tam máme to. Jak tady? Co to je? Rajče. Nesídaný? Fakt ne, rajče. Kdyby byl něco, tak to odtamtud a někomu to spadne do huby. Fuj. To bylo. No to babu rajče. Chutná ti to? Jo. Je, co jsem ti dal. To je Co? italské rajče. Jako my v Itálii máme čerstvé docela. My máme čerstvé. No, jako vy tak jako. To je trošku základ. Ne, Počkej, to čemu mám. ne? Ty tu hraješ pouze zvoníka, ne? Snad. Kamu, ty běž dolů a všude voda. Jak doufám, že jste tu píseň slyšeli. Bude fakt výborná, že? Tak. Já vám ukážu ty, které nám Kdyby něco tam dám, kdyby to bylo něco vám špatného. ukážeme. Co tam máme? Blé. No, tady si tam jsou. Nevím, jestli to jsou vidět na videu, já jsem to tam neviděl. Tak. Já si to budu zašerou. Tam ne. Tam já se žiju jakoušku stuhle. Tak. Tady budeš mít štěstí na něco. Na co? Na ketchup s hovnem. Nebo Jak to víš? fizz drink. Počkej. Kámo. Padek. Fizzy drink. Nebo Eifelovka. Nebo Eifelovka. Co? Co? sníla káva. Lidi, mám to na do huby. já se mám to na do psy. Ale jaký? Ok, fizzy drink tam není. Myslíš, že tam je fizzy drink? Ne. Čekaj, měl jsem. Oni říkají, že a zvídek, to se play fizzy drink. Sranda. No ti fakt říct, co tam je? Jo. Bylo tam rajce italské po kečupu. To nikdy. Teď to máš. Mám to smutno a ten oranžový. Co se stane? Hej, hej. Maják. Maják. Pojď sem. Dej to. Charité je maják, že jo? A čím, co je před naším barákem auto? Charita. Ty mají auto. Jo, to. Máme polemanč nebo italský popcorn. To není italský věcí. Co mám? Italský popcorn. Slyšíš se dobře. Italský popcorn. Jo, vydají kluci play Italiu. Ne, to nebudeme mít. To budeme mluvit italský, však já neumím italský. Kamo? Víš, jak vyhlásil ten Váku? Má takovou znělou barvu. Koukej. Kaž. Ne, úplně normální, to je popcorn.
italské. Nežiješ? Nelžu. Italský popcorn. Dej mi něco. A kamo, ty italské popcorny máme jinak. Vy tady v té škole nemáme taky. Ale víš, když to je v takovém bonbonku, tak to chutná trošku a jinak. Kamo, oni to pro Itálii dali. Hej, já už to nechci jít, já to nechci jít. Já to nechci jít, už dál. Já si dám 2 zároveň. Já teď. Růžové a zelené. Já takhle. Takhle ty bonbony? Ne, teda ne. Ne, teda ne. Ten růžový, co jsi mi dal, to takový, no. Že všechny jsou, co to je? Zníla brambora, italská pizza, italské to. To není brambola, koukej, tady. Tady, kde? No. To jsi mě koupil, Zvratky, proboha. ryba zníla. Žná voda. Asi ho tu bílou. To jsou fakt. Počkej, já ti řeknu, co je ta bílá. To je. Ta bílá může být italská pizza, nebo hovno. Mě ta pade hovno. To je také žvikací, že? Jo. Tato video už bude končit asi. Jo, já už to fakt nedávám, to je fakt hnusné. Na příští si to nechám. Tak ahojte.